Využijte pobydlení ve vysněném domě v malebné vesnici Opavice. Můžu vám nabídnout pozemek, na kterém postavíte dům, v němž se stanou vaše sny skutečností. Rovinatý pozemek, na kterém se nachází započatá stavba, má rozměr 1200 metrů čtverečních. V územním plánu je veden jako stavební parcela. Vedle pozemku jsou jen dva sousedi a na jedné ze sousedních parcel se pasou koně, jako z pohádky. Opavice je malá osada, která je místní částí města Albrechtice. Opavice se rozkládá na pravém břehu řeky Opavice, která v těchto místech tvoří hranici s Polskem. Osada leží jihovýchodním směrem od města Albrechtice. V blízkém okolí najdete zámek Greenhartovy, kde potěší procházka parkem. Ve městě Albrechtice, která je vzdáleno 3 km od Opavic, najdete školku, školu, obchody, restaurace i kavárnu. V blízkosti je silnice 57, kterou se dostanete do větších měst. Krnov je pouhých 13 km a Opava je vzdálena 35 km. Pokud vás nabídka zaujala, tak se mi neváhejte ozvat a ráda zodpovím vaše dotazy, nebo s vámi domluvím prohlídku.